zkazili tu svoji Chceme vás přivítat na pátém ročníku projektu 4 okna, který pořádá galerie SAM 83, která tady sídlí v České Bříze, ale tohle je její odlehlé pracoviště. A my jsme loni SAM zavedla do výstavního programu Nově architekturu. Ten program zahájili hábřité architekti s tím, že tam nechali u galerie 3 měsíce stát saunu a prezentovali vlastně ten svůj ateliér a ty své realizace prostřednictvím fotek. A letos to téma architektury právě bude probíhat v cyklu 4 večerů v průběhu tady těch 4 oken. Zahájí to Jiří Zábran vlastně na projektu atriového domu, který dělal s Terezou Novou. A tam vlastně na tom modelu představí to svoje uvažování architektuře a vlastně to je jenom jako takovej motiv pro to, jak tu práci představit. To letošní téma je obecní moment a vlastně není tam úplně podstatné, aby ten, kdo o tom bude mluvit, o té architektuře, kdo se k tomu bude vztahovat, byl přímo architekt. Může to být člověk, který se o ní jenom zajímá, píše o ní. Může to být vlastně jako i třeba člověk, co si jenom fotí. A ten obecní moment je vlastně věc, která vzniká tím, že se setkáváme s takovou, možná sami se mi pomohla, že v podstatě obecný moment je to myšlení tak, že vlastně pro každého je ten moment jiný a i když dítě a kdokoliv z nás se pohybuje po městě a setkává se s tou architekturou, tak my nevíme ten okamžik, kdy on si toho všimne, čeho si všimne. A tak si myslím, že je strašně důležitý, aby jsme všichni pracovali tak, aby ten obecný moment, který vytváříme my sami, byl vždycky ten moment, za který se nikdy nemusíme stydět a za který jsme ochotní taky přijmout tu zodpovědnost. A to si myslím, že je důležitý a s tím jsem do toho šla, že právě to nemusí být po každý architekt, ten, kdo na té židli se tady bude sedět po ty 4 večery. Bylo by možná dobrý říct, že vlastně ty soutěže, kolikrát děláme, na začátku s tím, že porušíme ty vstupní podmínky, protože vlastně se nám nelíbí už jenom to zadání a jediná šance, jak nějakým způsobem na to reagovat, tak prostě se zúčastnit zadarmo z té soutěže s tím, že nás jasně že vyhodí, že jo, ale ty výstavy, to prodělá ten návrh ty výstavy a v tom je to docela zajímavý. Tak já bych teď představil jeden rodinný dům. Je to zatím jenom návrh a odvíjí se od toho takový příběh, který je hrozně zajímavý, jak vlastně ty vstupní podmínky ovlivnily ten návrh domu, což je vlastně téma toho sympózia, nebo té akce. Já jsem vloni v létě dostal zadání navrhnout dům na vesnici a do takového prostředí, který je velmi standardní a typický pro české vesnice, i když pro mě to bylo v podstatě nová věc, protože já jsem zatím navrhoval domy do starší zástavby, do míst, kde ten kontext měl prostě nějakým způsobem duši. A mě vždycky zajímá to místo, kam tu věc navrhuju a zajímá mě krajina, zajímá mě urbanistické souvislosti a to místo a zajímají mě i sociální vazby. Takže já jsem si to místo podrobně prozkoumal a chtěl bych vás vtáhnout do děje, do toho prozkoumávání. Nechci řešit ty problémy, které jsem tam našel, ale chci vám ukázat tu věc, jak jsem jako vyřešil. To je obec Tymákov, to je takový to špatně vidět, to nad tím, co je dobře vidět. Tady vidíte zónu 1, což je poměrně ohromná část zemědělské půdy zabraná na izolované rodinné domky. A je to naprosto typická věc pro českou vesnici začátku 21. století, kde prostě dvoj až trojnásobek obce se prostě navrhne nějakým urbanistou pro rozšíření takovýmto způsobem. Já jsem si našel nějaký lepší podklady v sousední vesnici. Prostě nás tohle není Tymákov, to je Letkov. Ale je to úplně jedno, ty vesnice jsou všechny stejný. Je to jak přes kopírák, přes jeden klíč navrhovaný ty změny, takže na sousední vesnici bych vám chtěl ukázat ten problém. Tady jádro, že jo, té obce starý, a to červený, tak to všechno navržený pro rozvoj té obce.
A jak to asi vypadá zhruba, tak vypadá to takhle. Je to úplně jedno, jestli to Týmákov, Zruč, Česká Bříza, Horní Bříza, Letkov. Jde o to, tomu developerovi, aby to prodal rychle a rychle získal peníze. Hloupý je, že najde nějakého architekta, který mu to nakreslí. A jo, ta věc je docela dobře technicky jako zvládnutá. Ta kanalizace odteče, voda přiteče, plyn tam tak nějakým způsobem dostanou. A pak jde o to udělat ten pozemek tak, aby se tam dal umístit katalogový projekt. A tím pádem se to rychle prodalo. Co už je hloupý, tak jakmile to rozparcelujete, tak je to nenávratně ztracený, protože už se tam nedá udělat jakýkoliv veřejný prostor. Architektura nebo domy, tak uvádí se, že mají životnost třeba 80 let. Můžeme říkat, že třeba 100, 120 let a pak má asi smysl to celý předělat. Ale u toho urbanismu je to na hrozně dlouho. To znamená, že několik generací je to pole zničený a když by tam někdo chtěl udělat hospodu, že jo, autobusovou zastávku, cokoliv, tak je to jak to vyřízený. Tady je třeba další kus pole, to je úplně výborný. Tady, když si představíte, že tam jde pěšák, pěšky někam, tak to nejde. Že jo? Tam obsluha těch rodinných domků jedině autem. Jsou tam navrženy velmi přísně regulační podmínky. Tady jsou dokonce navrženy i bazény, mě to přišlo hrozně vtipný. Já jsem tam musel zahrnout do toho výkladu. Ale jak vidíte, tak tohle je návrh na nějaký systém, který už je navržený. Prostě se to hrozným živelným způsobem jakoby rozvíjí, ale je to velmi, velmi zlý a velmi promyšlený, protože ta studie je hrozně tlustá, prošla miliony různým schválením, různých norem, splněla všechny požadavky, říkám, dotčených orgánů, těch je hrozně, že jo? Takže legislativně je to v pořádku, ale výsledek je, myslím si, mizerný. Já bych se vrátil zpátky do toho Týmákova. My jsme prozkoumali tu parcelu, a ta parcela někde asi uprostřed toho té tmavé zóny, že to je nějaký ten čtvereček, jak je to tak nějak rozvržený. A vždycky je dobrý se podívat na katastr, já z toho často vycházím. Protože z katastru se objeví stará parcelace, která je hrozně zajímavá, objeví se tam už hotové domky a je tam tak, jak to prostě přesně je, jakýkoliv návrhy, to je vždycky fikce a ten katastr je taková jistota. Takže tady z toho je vidět, že ačkoliv tam byl nějaký velmi přísný regulativ, tak ty domy jsou takový čtverečky a buď se zorientují podle jedné hranice, anebo se zorientují podle druhé, asi jak kdo chce, anebo taky ten dům je ohromný, i když evidentně tady už nesplnil nějaký požadavek toho regulativu na 25% zastavenosti. Tady, buď je to kostel, nebo je to... Tady jsou zase různý takový jako divný věci. Takže jako pečlivým výzkumem jsem došel k závěru, že sám vnitřně, když poruším nějaký tady ty regulativní vyhlášky, tak asi neudělám chybu, protože evidentně už se to děje. Zajímavé je, že když stavíte v téhle lokalitě, tak dostanete návod. Jak je to zpracované, tak o té úrovni už něco svědčí. Že jo? Tak já něco přečtu. Takže stavební čára k ulici, minimálně jeden dům musí mít od ulice 7 metrů. Od sousedních parcel 5 metrů a od zadního konce parcely 10 metrů. Takže vám zbyde asi uprostřed takový čtvereček, kam se ten dům dá dát. Tvar domu je taky jasný, taky není co řešit. Takže si můžete vybrat. Takhle ne, takhle jo. Prosím vás, tahle malůvka, tu jsem našel, ta je v normě z 50. let. A do dneška ji tam používají, tak to je zvláštní. Tvar střechy musí být šikmý, musí být tradičního charakteru a musí mít sklon 30 až 45 stupňů u bungalovu, což je přízemní dům, tak 25 stupňů. Pak tady regulativ řeší, že musí mít dům pastelové odstíny, jemné barvy a že nesmí mít pseudostyly. Dobrý. Že má být jednotná výška plotu, že tam má být jenom dřevěná výplň a zděný sloupky, to je asi taky dobrý. Že pro realizaci budou použity převážně tradiční materiály a omítky budou řešeny v přírodních materiálech, okna, že budou asi dřevěná, zase není problém. Ale pak je tady napsána zajímavá věc,
že řešení rodinných domů bude respektovat tradiční charakter venkovské zástavby. No tak jsme si řekli, hurá, tu venkovskou zástavu známe, ta je přece dobrá, ne? Takže jsme se podívali i na tu starou část té obce, tak to je navazující stará zástavba, tak tady to, jsou ty domy na hranici ulice a tvoří vždycky jakýsi hnízdo a tvoří takový soukromý pozemek, který mě vždycky na té vesnici zajímal. A důvod, proč se nastěhoval na vesnici, byl asi to soukromí a ta zeleň a možnost využívat tu vesnici, takže mám naprostý soukromí a pak mám nějaký veřejný prostor. Ještě bychom se podívali, jak to tam v tom Týmákově vypadá. Je to dobrý, to je ta stará zástavba. Ten dům vždycky stojí tak nějak na hranici. Plus se utváří nějaký poloveřejný prostor, kam bez problémů i dnes můžu zaparkovat to auto, i když tenkrát auta nebyly. Poměrně kompaktní zástavba, udělá ulici, jsou taky dlouhé hmoty. Ty dlouhé hmoty jsou vždycky na hranici pozemku, to znamená, že se tam utvoří automaticky soukromý dvůr, to je taky dobrý. Dokonce jsou tam nějaký památkově chráněné stavby a zase nějaký poloveřejný prostor. A v tom je to hrozně zajímavý. Ten přechod z poloveřejného prostoru do soukromého. Ještě vysvětlím poloveřejný, tak to já chápu tak, že je to nějaké místo, kam může přijít kdokoliv. Nicméně to místo v té vesnici je tak trošku intimní v tom smyslu, že ho nepoužívá kdokoliv. Že ho? Tam ho používají hlavně ty obyvatelé a tím pádem to místo je udržovaný, je čistý, nikoho nenapadne tam asi porazit ten strom. A bezvadně to funguje a je to historicky ověřený. Řekněme, že ta vesnice funguje takhle 800 let. Ale ten nový urbanismus navazuje na zástavbu z 50. let a má k tomu i ten návod z 50. let. Je to takový zajímavý. No a takhle to právě vypadá v té nové lokalitě. Právě, že problém je v tom, že to vůbec, tahle zástavba nesplňuje to očekávání, který by dneska člověk chtěl, když by bydlel na vesnici. Tady vidíte třeba nějakou ulici, ono to vlastně může opravdu z jakéhokoliv místa v té České republice, je to jakákoliv vesnice, a ono to může jít z jakéhokoliv města, že jo. Takže důležitá je třeba identita a zase ztrácí. Tady na té fotce je výborně vidět ten jeden z největších problémů a to je právě to soukromí. Když nakážete, že ten dům může stát jenom uprostřed té malé parcely, tak nevznikne soukromá zahrada. Dá se to vyřešit síťovinou v plotě, ale to asi není úplně ideální. A problém je v tom, že ty lidi si vidí do oken a tím pádem ten prostor je jakoby velmi asociální, že jo? To není přirozená věc. Když půjdeme dál, tak jenom na ukázku, to bude asi ten kostel. A tady u toho bych se zastavil, to mě vlastně jako nejvíc mě to utvrdilo v tom, že atria, který vám pak ukážu, tak jako dobrý. Představte si, že každý den ráno, ta parcela není zastavená, takže tam bude stát dům tady před náma, tak každý den ráno stanete a budete koukat do téhle fasády, kde ty okna jsou tak, jak vyšly. Ty lidi, co tam bydlí, tak ty asi nenapadne tam zasadit strom, protože tam asi, to už by to dávno udělali. A to je taky zajímavé, že lokality z 50. let jsou zarostlý stromama a to už se dneska jako moc nedělá. Takže otevírat ten dům do toho prostoru, do svého okolí, se nejví jako šťastný řešení. Tady bych se taky ještě zastavil. Já si to tady trošku užiju, protože fasáda je věcí jako veřejnou. Málo kdo si uvědomuje, že když udělá nějaký dílo, výtvarný, to se dá odstranit, to je v pohodě, ale v architektuře je to taky dílo a automaticky se to stane součástí životního prostředí náš všech. A utváří to ulici, utváří to krajinu, utváří to nějaký hmotový řešení a genius locity lokality a každý, kdo nějakým způsobem pojedná tu fasádu zvenku, no tak to dělá pro ostatní, nedělá to pro sebe, že jo. A až na fotce doma, já jsem to spodil z auta, já jsem prostě ani nevystupoval. Já jsem se všimnul, že ty, tam jsou svítící krápníky, tak no, tady je porušený asi ten regulativ, že tam měly být ta dřevěná výplň.
A nejzajímavější ještě na tom je uprostřed, tak vždycky to je důležité místo na tom domě. A na té vsi to taky bylo vždycky a tam byl nějaký artefakt umělecký, tam většinou to byla i soška, křesťaní tam měli nějakého svatého, ale to hrozně, je to takový zajímavý místo. No a tady je zabezpečovačka. Tady naproti je dům. A zase až doma jsem si všiml, že to je kadeřnictví. Je to takový fialový. A teď ty domy, když se prodávají, tak se prodávají s takovouhle krajinkou, jo, v lese. To je jako v pohodě. No jo, ale oni stojí úplně v jiných lokalitách, že jo. A tohle si třeba uvědomit a je třeba jako s touhle informací pracovat, že ten dům nebude stát v lese. Není možný. Tady třeba je velmi tmavý dům, to jsem chtěl ukázat, že vlastně to nikdo nerespektuje ty věci. A ten dům je, jak jsou ty domy navržený unblock někde v ateliéru, doma na koleni, buví kde, tak jsou na rovince. A ten terén v Čechách není nikdy rovinatý, no, kolem Labe. A jde o to, že vlastně ta zahrada, když je takhle trošku vyvýšená, tady možná bude vepředu, nedokáže si představit, jak ty lidi smysluplně budou využívat tu parcelu, která asi není úplně levná. Tady už jsem vystoupil z auta, protože to je důležitý moment. Tady je vlastně, jeden dům je bungalov, to je ten první, pak uprostřed je dům, který potřebovali mít větší, proč ne, ale protože potřebuje splnit ten regulativ, takže tam mají vikýř a asi se s tím moc nepoprali. Tady je vidět, ten regulativ je jakoby ke škodě té věci, jo? Že ublíží tomu domu. A na konci zase nějaký jiný dům a každý dům je úplně jiný. Takže i když je tady velmi přísný regulativ, tohle je jenom výseč, já pak tady mám asi několika stránkové ještě podrobnější, tak vlastně jakýkoliv regulativ není schopný uhlídat tu lokalitu žádným způsobem. Tohle je parcela, na kterou má přijít ten dům. Docela pěkná parcela a musím říct, že jsme se s Terezou shodli, že nejkrásnější stavba v té lokalitě, co nám líbila, tak byla tady ta kolna, která je fakt pěkná, jako jo, ta tam klidně může zůstat. A vlastně nám přišla nejmilejší a svým způsobem nejpřívětivější. Jinak ty domy se tvářily tak, jakože se chtějí trošku předvádět, hlavně pak těma svýma barvama a že asi není úplně dobrý denně jako na ně koukat. No. Tady je ten důkaz, že vlastně ty přísné regulativy jsou zbytečný, protože tady je ulice úplně z jiné vesnice a je to taky úplně jinak, že jo? A tady nebyl regulativ žádnej. A hned za rohem, což je zajímavý, jsem chtěl ukázat, tak před 80-100 lety tak vznikla ulice chudých domečků, ale nějakým způsobem to tady funguje, že jo? Má to nějaký řád a patrně tady žádný regulativ nebyl. Takže něco asi děláme jakoby špatně. Já to nechci řešit, já jenom na to ukazuju, do jakého prostředí jsme řešili dům. Takže se zpátky vrátíme k tomu Tymákovu. Je tady jakási kobercová zástavba nebo parcelace, která postrádá soukromý nějaký aspekt nebo poloveřejný prostor, postrádá nějakou náves a do budoucna asi bude postrádat nějakou vybavenost. To schéma je zhruba takhle. Ten dům se dá umístit jenom do toho vymezeného místa. No a my jsme si řekli, že do toho vymezeného místa nedáme dům, ale dáme to úplně obráceně, dáme tam strom. A nám to přišlo docela dobrý to schéma nabourat, protože nebyl důvod, právě jsem si před váma trochu obhájil, že není důvod prostě držet to schéma, když bylo 100x porušený. Že? A není kvalitní. A ten dům, že postavíme okolo toho stromu a tím pádem dáme šanci těm místnostem vevnitř v tom domě, aby koukali do toho stromu a vlastně nemuseli, když nechtějí koukat ven, a samozřejmě můžou taky. A ještě poslední věc, co jsme si dovolili tam vpašovat, tak to je ten poloveřejný prostor, kdy by bylo skvělý, že vlastně k tomu celému konceptu, k té filozofii toho domu, tak když by se podařilo něco neoplotit z vlastní parcely, což je prostě v dnešní době úplně něco nemyslitelného,
tak že by vznikl nějaký ten poloveřejný prostor. Ono to v podstatě nebude náměstí, ale je to hrozně důležitá část a je to součástí filozofie celého toho domu, že jakoby je to takový A a B, že jo? Bylo by dobrý to udělat. Najednou ten dům už není cizí, že, když není za plotem. Ono se k němu dá dojít, když někdo chce. A naprosto jasný, že to je soukromá věc, že ta parcela, že není, že to není veřejný prostor, že to je něčí, že jo. Ale nicméně, že tím, že není oplocený a můžu si na ten dům šáhnout, tak najednou se stává přívětivější, že jo. A to je typická věc pro tu vesnici. Můžu si šáhnout na dům, když chci, že jo. Ve staré zástavbě. A vždycky to tak bylo historicky. Tady konkrétně, jak to vypadá na parcele, ten návrh. Ten dům musel splnit odstupové vzdálenosti, což splnil. Tady na začátku vidíte ten prostor neoplocený, tam by mohly parkovat auta, návštěvy. Tady je vstup do domu. Tohle je v podstatě L-ko, obytný, kdy je to orientovaný na sever, nahoře je sever, u podlahy je jich. Takže atrium se otáčí přívětivě k sluníčku a ta spodní část je nižší část, která dovoluje tomu sluníčku proniknout. Tak to je, co se týče urbanismu. A teď, co se týče té architektury, my jsme si řekli, že když teda jsou ty přísné podmínky, tak my je splníme, ne? Takže 25 stupňů i 45 stupňů všechno dostanou. A že vlastně, proč ne? A naopak, že by mohl vzniknout zajímavý koncept, který svým způsobem v sobě ve svém genu ponese tu informaci, že tady někdy byly nějaké podmínky. A on je teda všechny splnil. Takhle vypadá už návrh vřezu. Ten tvar toho domu, on je v podstatě velmi malý. Ta hmota, ta není velká. A v jedné části v obývacím prostoru, takže že by to bylo otevřené do špičky, to znamená, že by využil plně toho objemu, který je vymezený tím regulativem. A pak tam, kde nepotřebujeme mít do špičky strop, protože to asi bude trošku dražší, tak použijeme naopak velmi levné řešení zbíjených vazníků, to je dole. Tady je přesně nakreslený půdorys toho domu. I když to má vesnický charakter, tak jsme přesvědčeni, že by ten dům měl mít soudobý prvky. Takže ta dispozice by měla být variabilní, měla by splňovat všechny ty současné standardy. To je třeba, že vejdete, tady máte denní část, kam pustíte třeba návštěvu, pak vzadu je trakt další, a to je třeba noční část, úplně vzadu je ložnice. Mezi těma dvěma traktama je herna, která má posuvní stěny, to znamená, že já můžu ten prostor včlenit, anebo naopak odčlenit od toho obytného prostoru. Všechny ty místnosti jsou velmi prosklené do toho atria a bylo by fajn, když by se ze všech těch místností dalo vyjít do toho atria. My jsme si museli pomoct, aby jsme to atrium utvořili a prošlo to přísnou regulací, takže garáž může být u domu, ano, ale musí být součástí domu, takže my jsme ji propojili pergolou, která by byla zastřešená, takže vlastně je to součást domu. Získá se s tím velmi zajímavý prostor, že během dne, jak se otáčí sluníčko, že si můžete rozhodnout, kde budete sedět, jestli budete sedět na západě nebo na východě. A ta vstupní část do toho domu může být a nemusí být zastřešená. Samozřejmě má to velký výhody, že zastřešení, ta komunikace mezi autem a domem. Může tady být i sezení, že jo? Může to být velmi zajímavý. Takhle vypadají zhruba pohledy. My jsme se rozhodli, že by bylo dobrý ten dům opláštit dřevěnýma hranolama na svislo, a to z jednoho jednoduchého důvodu, že my vlastně uděláme kompaktní blok, který nám umožní smazat ty přechody mezi zděným domem a pergolou a garáží, a že vlastně ty hranoly tam, kde zatím bude jenom vzduch, tak utvoří takovou záslonu. Takže když sedíte vevnitř, tak vidíte ven, ale nikdo nevidí na vás. A v tom je to docela zajímavý. A navíc tam můžou se v té zásloně objevit dveře, taky nemusí. Může se někde dodělat, může se někam nechat porůst. A že to je jako variabilní, aniž by to nabouralo celkový koncept toho domu. Další pohledy.
jednoduchý, nějaký zákres na místo, jak by to mohlo vypadat. Tady vepředu, jak je hodně té trávy, tak to je volná parcela a z toho jsme jako měli obavy, že vlastně nevíme, co tam vznikne. A tam vlastně může vzniknout cokoliv a může to být, buď to může, tak může to být jaký dobrý, nebo to taky může být velmi zlý. A proto jsme se snažili přesvědčit investora o správnosti toho atriova domu, že ten dům by měl být jako kompaktní a že mu nabídne jako mnohem víc služby, než když to bude solovej, izolovaný domek. Tady vidíte náhled. Můžete to pak všechno prozkoumat na modelu, to je možná ještě lepší. Tady ještě se zastavím u toho atria. To atrium je výborná věc v tom smyslu, že vy si tam můžete dělat vevnitř, co chcete. To je jako s tím interiérem, aniž byste potom byli vystaveni hodnocení ze strany uživatelů toho ostatního prostoru. Takže vy vevnitř můžete mít buď skvělou zahradu, nebo tam taky můžete tam dělat cokoliv. Můžete to mít perfektně vysekaný, můžete tam mít džungli, je to úplně jedno. A naopak venku můžete mít džungli vevnitř vysekaný nebo v obráceně. No ale v tom to je zase další dimenze, že jo? Protože když mám jenom jednu zahrádku okolo, no tak mám jenom jednu. Takhle mám dvě. Nám to přišlo dobrý, že najednou jsou dvě. Ale hlavně je to opravdu jedno, co bude vevnitř. A bude to fungovat. Bude to prostě v pořádku. Akorát bychom byli rádi, když by uprostřed byl ten strom. Protože ten strom tam není náhodou. On má samozřejmě, on je zapojený do filozofie toho domu. A že by to byl velký listnáč, takže by v létě stínil a v zimě propouštěl sluníčko, dostal by to celý smysl. A zase je to velmi tradiční k venkovské architektuře, že uprostřed dvorku je listnáč velký. Tady ještě pohled ze vstupu na ten dvorek. Vidíte, že to je velmi prosklený do toho atria. A je v celku jedno, je tam nějaká zelenina, je v celku jedno, co tam bude potom. Vůbec to neovlivní vizáž toho domu, co bude vevnitř. A to je na tom skvělý. Ještě trošku pohled do interiéru, že se dá pracovat s tím krovem a že to je takový příjemný měřítko. Tady je fotka modelu. No a na závěr bych chtěl říct, že se nebrám nějaký diskuzi, že bychom se mohli na něco podívat. No a chtěl bych poděkovat sám, že jsem mohl tady něco říct o tom urbanismu, protože tady se ty vesnice rozšiřují zhruba tak 100 domků, 120 domků, 50 domků a to není málo. A děje se to takovým způsobem, že se o tom moc nemluví, tak jsem hrozně rád, že jsem to mohl nějakým způsobem tady nadhodit, to téma.